To bola ultima arena. To by vám závidela Zagorová Ondráčka úplne všichni. To je báječná vec. Dámy a pánové, i ja vás vítam v druhé časti. Krásny dobrý večer, ahoj! Ahoj, ahoj, ahoj. Ježiši Krista, sa som sa vrátila nikto. Taký už nejsem nejmač. No krásny. Ja som hrozne moc ráda, že znáte taky tu francouzštinu. Asi ako ja. Já to jako francouzský umím. Kdyby tady byl nějaký mladý muž, svobodný. Co? Jede. Co byste zašpásoval?